Hledáš kolo, které nabízí balanc mezi komfortem a výkonem? Kolo Krámu milujeme kolo BMC Two-Stroke. Chceš vědět proč? Protože je to moderní, pohodlný a hodně rychlý hardtail, který zbuzuje pocit závodníka v každém jezdci. BMC se u těchto kol rozhodlo pro inovativní design po všech stránkách. BMC z kola očesalo všechny přebytečné komponenty, proto potěší skvělým designem a super hmotností. Integrované vedení kabelů nejen usnadňuje údržbu, ale také poskytuje lepší ochranu rámu, který je navíc chráněný integrovanými prvky proti poškození. BMC Two-Stroke se pyšní 12 rychlostní přehazovačkou Shimano Deore a odpruženou vidlicí RockShox Judy Silver. Rychlou a jistou jízdu v technických sekcích zajišťuje propracovaná geometrie s hlavovým úhlem 67,5 stupně a zkrácenou řetězovou spěrou. A co říkáme na kolo, které jsme testovali? BMC zkrátka ví, jak vyrobit kolo, které tě bude bavit. Tyhle kola jsou výsledkem švýcarské preciznosti a dlouholetých zkušeností v oboru. Nabízí opravdu dynamickou jízdu. Na silnici cítíš rychlost a kořeny v lese přímo přeletíš. Kolo Krámu teď najdeš BMC Two-Stroke v limitovaném počtu kusů. Tak si nenech ujet příležitost. Jdi na náš web kolokram.cz a zjistí ještě víc.